topy, fakta, tajemství. Dávné příběhy a nová pátrání Stanislava Motla. Noc opilého Goebbelse. Angličané tvrdí, že německý národ nechce vést totální válku, ale chce kapitulaci. Já se vás ptám, chcete totální válku? Chceme ji, když je to třeba. Totálnější a radikálnější, než si to dnes vůbec umíme představit. Bylo 18. února 1943, když nacistický ministr propagandy Josef Goebbels, pološilený vzteky po porážce nacistických vojsk u Stalingradu, vyzval německý národ k totální válce. Tahle totální válka měla přivést Německo až na pokraj totální záhuby. Leckdo už tehdy tušil, že je to začátek konce tolik proklamované tisícileté říše. A přitom ještě před takovými 3 lety se zdálo, že Hitlerovo Německo čeká jen a jen vzestup a jedno vítězství za druhým. Goebbels si to myslel také. Byl podzim 40. roku. Na pražském Wilsonově nádraží si nyní připomínám událost, ke které došlo před 70 lety. Bylo 5. listopadu 1940, 10 hodin, 30 minut, když právě sem, na druhé nástupiště, kde se zrovna nacházím, přijel zvláštní rychlík z Berlína a z něho vystoupil velmi malý, kulhající muž ve vojenské uniformě a v koženém kabátě. Nebyl to nikdo jiný než doktor Josef Goebbels, Ďáblův náměstek, velmistr propagandy, také ale milovník filmů a krásných hereček. V Praze měl prožít 2 dny, měl tu prožít také velkolepý flám s jistými českými herečkami a jednu z nich si měl odvést do Berlína. A neměla to být, jak by možná někdo předpokládal, filmová hvězda Lída Bárová. Goebbels není v Praze poprvé. Už počátkem roku 1930 tu coby 32-letý začínající propagandista německým studentům vysvětloval, proč je nutné obdivovat Adolfa Hitlera, tohoto údajně pozorhodného muže se světodějným posláním. A řekl také, že Praha a Čechy vůbec musí být srdcem příští velkoněmecké říše. Ostatně pro Čechy měl Goebbels odekživa jen slova pohrdání, což potvrzují i některé záznamy v jeho deníku. Března 1938. Praha prochází trvalou krizí. Ministerský předseda Hoďa by měl hned vyhlásit autonomii pro sudetské Němce. Místo toho dělá hloupé projevy. Ale Čechy se jednou zhroutí pod naším úderem. Koho chtějí bohové zničit, toho raní slepotou. Vůdce vítá, že Praha je tak nesmiřitelná. Tím je jistější, že jednoho dne bude roztrhán na kusy. března 1938. Musíme z Vídně vytlačit všechny Židy a Čechy a udělat z ní čistě německé město. Tím částečně vyřešíme i bytový problém. června 1938. V poledne jsem u vůdce. Charakterizuje Čechy jako drzé, prolhané, devotní a podlézavé. To souhlasí navlas přesně. Má z Čechy ještě mnoho záměrů. Svou mobilizací si jen pověsí na krk smrt. Žijí v této chvíli jen ze strachu. Jenomže právě v této době pohltila Josefa Goebbelse naprosto schizofrenní situace. On, který tolik nenávidí Židy, Čechy a Slovany vůbec, prožívá spalující a destruktivní vztah s českou a také mezinárodní filmovou hvězdou Lídou Bárovou.
V těchto chvílích má Goebbels i svou druhou tvář. Tvář charismatického a vzdělaného muže, který recituje verše či hraje na klavír. Goebbels doslova hoří láskou, dokonce chce opustit rodinu, děti, nacistickou stranu i samotného Hitlera. Jak to celé dopadlo, se všeobecně ví. Jeho žena Magda si šla stěžovat k samotnému Hitlerovi. Ten zasáhl celou silou své moci. Goebbels je nucen Bárovou opustit a česká hvězda bude posléze vyhoštěna zpět do Čech. Dne 16. srpna 1938 si Josef Goebbels do svého deníku poznamenal. Večer přijíždí vůdce do Berlína. Magda s ním mluví. Pak s ním mám já velmi dlouhý a vážný rozhovor. Hluboce mnou otřásl, jsem z něho úplně omámený. Vůdce se ke mně chová jako otec. Jsem mu za to vděčný, v této těžké hodině to mohu potřebovat. Činím velmi obtížná rozhodnutí, ale jednou provždy. Jedu na hodinu autem ven, hodně daleko a bez cíle. Žiji skoro jako ve snu. Život je tak tvrdý a krutý. Kde mám začít? Kde mám přestat? Ale povinnost stojí nade vším a je ji nutno v těžkých hodinách poslechnout. Mimo ní je všechno nestálé a proměnlivé. Tedy se před ním skloním. Úplně a bez nářků. Mám potom ještě jeden velmi dlouhý a smutný telefonický rozhovor. Avšak zůstávám tvrdý, i když mi srdce hrozí puknout. A nyní začíná nový život. Tvrdý, krutý, jen povinnosti oddaný. Mládí teď skončí. Jenomže vzpomínaná Lída Bárová tyto okamžiky vnímala úplně jinak. Později o tom napsala. Pláče. Pláče jako docela obyčejný člověk, jako student. Sotva mu rozumím. Slyším jenom, dal jsem vůdci čestné slovo. Přišly na mě mrákoty. Oněměla jsem se sluchátkem pevně sevřeným v ruce. Probudila mě Hilde. Ministr ji zavolal, měl strach, co se stalo, že si něco udělám. Hilde do mě naládovala několik prášků. Usnula jsem. Slyšela jsem ještě její konejšivá slova, ale nevěděla jsem, co říká. V roce 1940, kdy Josef Goebbels přijíždí do Prahy, je, alespoň podle svého nejbližšího okolí, z lásky ke své osudové ženě vyléčený. Má teď přece, jak si kdekdo ze zasvěcených myslí, jen jednu jedinou starost. Sloužit beze zbytku svému vůdci a nacistické straně. I když, kdo ví, možná nám následující pátrání odhalí něco úplně jiného. Je tedy 5. listopadu 1940. Goebbels se vychutnává svůj triumfální příjezd do Prahy a představitelé protektorátu Čechy a Morava v čele se státním prezidentem doktorem Emilem Háchou jsou zřejmě rádi, že to takhle dopadlo. Vždyť tlak na to, aby do města nad Vltavou Goebbels se pozvali, byl až enormně silný. Ostatně svědčí o tom i dopis našeho vyslance v Berlíně, doktora Františka Chvalkovského, tehdejšímu protektorátnímu ministerskému předsedovi Alojzi Eliášovi. Psaní bylo odesláno 18. září 1940. Doktor Goebbels je o poměrech v protektorátě pravidelně a velmi podrobně informován. Třeba, že vidí jasný rozdíl mezi Čechy a Poláky, kteří pro svoji nerozumnost, nesměřitelnost a své chorobné velikářství ztratili veškerý nárok na ohledy z německé strany, nemůže vyslovit spokojenost s nynějším stavem věcí u nás. Proto znovu a důrazně upozorňuje na nutnost co nejrychlejšího obratu veřejného mínění českého ve prospěch naprosto loajálního a bezvýhradného přiznání se ku politice říše. Doktor Goebbels nebyl dosud v Praze. To neznamená, že by tam nešel, kdyby Češi byli otevření nepřátelé. Šel svého času do Ženevy, třeba že věděl, jak tam bude přijat. V
Praze šel by velmi rád do českého i německého divadla, kdyby Češi konečně jednou poznali svůj vlastní prospěch a stali se loajálními příslušníky nového obrovského evropského společenství, které bude výsledkem této války a do kterého už se řada národů hlásí. Přání se tedy Goebbelsovi splnilo. Je v Praze a přijímá první pocty. Projde se po Karlově mostě a pak po schodech se jede na Kampu a k Vltavě. Tady si nechá udělat několik portrétních fotografií. Celý září. A pak vyráží tam, kam ho srdce obzvlášť táhne. Mezi herce, na Barrandov, do filmových ateliérů. V té době tu natáčel už tehdy slavný a úspěšný režisér Otakar Vávra. V roce 2005 mi o setkání s Goebbelsem řekl. Nás pozval na oběd, což se nedalo odmítnout samozřejmě, takže jsem ho viděl úplně zblízka. Můžu říct, že působil neobyčejně sugestivně. S Goebbelsem se tu tenkrát sešel i tehdejší asistent kamery Jaromír Holpuch. Ve stejném roce jako Otakar Vávra, tedy v roce 2005, na toto střetnutí vzpomínal. A jak v restauraci byly ty dřevěný boxy, tak jsme vždycky u oběda seděli všichni pohromadě. A ten průvodce tenkrát ho tam přived taky do restaurace a tak mu přived k tomuhle boxu a říkal tady, že sedí náš prominentní režisér, představil pana Friče, prominentní herci, Marvan a tak dále, že jo. No a Goebbels samozřejmě jako ze slušnosti všem podával ruku, no a jakož já seděl mezi nima, tak mě podal taky ruku, no co jsem měl dělat, no přeci mu nemůžu říct, mě ruku nepodal, no tak jsem si podal s Goebbelsem ruku, no. U návštěvy Josefa Goebbelse mezi českými herci referovali také jak české, tak německé filmové týdeníky. Byla to událost. Opět má slovo režisér Otakar Vávra. On byl tripl, že jo? On byl mrzák. Měl tu koňskou nohu, měl kratší ruku, měl nádherný hlas a krásnou výslovnost a můžu říct krásnou němčinu mluvil. Byl to genius zla. Jak se na tehdejší Goebbelsovu návštěvu dívá historik, profesor doktor Vladimír Nálevka z Ústavu světových dějin Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. Goebbelsova návštěva Barrandova nebyla náhodná, protože Němci měli bytostný zájem o Barrandov, usilovali o to, aby Barrandov se stal jedním z center německé filmové produkce. Goebbels měl eminentní zájem na filmové produkci, protože pokládal, stejně jako Lenin, film za nejúčinnější propagandistický instrument, který může ovlivňovat mínění širokých mas. Pátrání Stanislava Motla pokračuje. Goebbelsova návštěva Prahy měla dvě části, oficiální a neoficiální. Zatímco o té neoficiální se u nás dodnes vcelku moc neví, o té oficiální přece jen několik dokladů existuje. Například o jeho návštěvě Pražského hradu, kde se setkal s tehdejším státním prezidentem doktorem Emilem Háchou. Jeden takový dokument o tomto setkání nacházím přímo v archivu kanceláře prezidenta republiky. Státní prezident doktor Emil Hácha na začátku jednání s Josefem Goebbelsem řekl: děkuji za laskavou návštěvu a to tím srdečněji, že jste prvním říšským ministrem, který mě od březnových dnů 1939 tímto způsobem poctil. Používám této příležitosti k tomu, abych vaším laskavým prostřednictvím ujistil vůdce, že vzpomínka na jeho velkorysé vyřešení české otázky mne, moji vládu i jednotnou organizaci národního souručenství stále zavazuje k naprosté oddanosti vůdci a k nejvyšší službě říšské myšlence. Dlužno ale také dodat, že státní prezident se v jednom okamžiku přimluvil za studenty odvlečené po událostech 17. listopadu 1939 do koncentračního tábora. Prezident Hácha o tom pak referoval tehdejšímu říšskému protektorovi,
Konstantinu von Neurátovi. Při své rozmluvě s říšským ministrem doktorem Goebbelsem dne 6. listopadu 1940 měl jsem též příležitost zmínit se mu o některých důležitých věcech, o kterých jsem již dříve jednal s vámi. Byly to zvláště tyto věci. Zatýkání veřejných činitelů, aniž autonomní správa protektorátu je uvědomována. Držení takzvaných rukojmí, které jsou v koncentračních táborech od 1. září 1939. Dále studentů, kteří jsou v koncentračních táborech. Dále otázka aspoň částečného znovu otevření českých vysokých škol, omezování nižšího českého školství, potlačování českého živlu na poli hospodářském a odmítnutí návrhu na zřízení českého kulturního střediska v Berlíně. Zmínil jsem se doktoru Goebbelsovi také o tom, že bych rád příležitostně hovořil s vůdcem. O tom, jak se Goebbels zrovna k těmto záležitostem vyjádřil, jestli se tedy k tomu vůbec vyjádřil, příslušné dokumenty nehovoří. Patrné pouze to, že jeho poněkud chaotický a neuspořádaný projev se omezil hlavně na sliby kolaborantům a na výhrušky odbojářům. Goebbels byl prý po celý průběh audience celý roztěkaný, jako by měl myšlenky úplně jinde. Co mohlo být příčinou? Dej mi opět slovo profesoru Vladimíru Nálevkovi. Pikantní na celé záležitosti bylo, že v okamžiku, kdy Goebbels přijel do Prahy, tak gestapo odlifrovalo jeho bývalou milenku Lidu Bárovou na Zdvoslavský zámek a drželo ji tam v internaci, aby se nemohla s Goebbelsem setkat. Opět tedy jsme u Lidy Bárové. Jak mi v osobním rozhovoru v roce 1991 řekla, opravdu byla tehdy držena na Zbraslavi. A pak ještě si s tou nadsázkou dodala. Byla jsem pro nacisty nebezpečnější než celá bombardovací peruť. Naskytá se však otázka. Chtěl se Goebbels s Lidou Bárovou přece jen setkat? To i přesto, že vztah s ní oficiálně ukončil? Pozoruhodná je v té souvislosti vzpomínka bývalého adjutanta Adolfa Hitlera, dosud žijícího Rokuce Miše, který ve své autobiografii vzpomíná na to, že dostal za úkol sehnat blíže nespecifikovaný dárek pro Lídu Bárovou. Pokud budeme spoléhat na paměť tohoto muže, bylo to v roce 1940, tedy víc než rok po vyhoštění Lídy Bárové z Německa a pár týdnů před pražskou návštěvou Josefa Goebbelse. Chtěl tedy Goebbels Bárovou opravdu potkat? Měl pro ní snad dárek? Pokud ano, co asi cítil, když zjistil, že mezi pozvanými herečkami, které se měly příštího dne zúčastnit jeho party, právě Bárová nebude. Mohl to být signál k tomu, aby Goebbels zápětí rozjel zničující alkoholický tah Prahou? Ale to jsou jen spekulace. V každém případě právě v noci ze 7. na 8. listopadu začal Goebbelsův velkolepý flám. Jenomže netušil, že ho bude neustále monitorovat gestapo a také jistý příslušník odbojové organizace Obrana národa. Hovoří historik profesor Vladimír Nálevka. Vím naprosto přesně, protože to bylo vydáno nedávno, že Goebbelsovi telefonické rozhovory byly odposlouchávány Göringovou říšskou odposlechovou službou, ta byla v kompetenci maršála Göringa, takže Hitler byl velmi přesně informován například o telefonickém vrkání mezi Lidou Bárovou a Goebbelsem v 38. roce. Ano, i ta odposlechová služba říšská odposlouchávala prominenty. A je tedy velmi pravděpodobné, že gestapo mělo zájem o jištění ministrovi osoby a jeho pobyt monitorovalo. Jen tak na okraj. Předloni byly v jednom z německých archivů objeveny i některé přepisy telefonických rozhovorů mezi Lidou Bárovou a Josefem Goebbelsem. Z nichž mimo jiné vyplývá, že Goebbels láskou k Bárové natolik zešílel, že jí v jednom rozhovoru vyprávěl, že kdesi v Tichomoří objevil malý ostrov, na němž prý oba budou jednou šťastně žít. Ale vraťme se zpátky do Prahy. Zatím je 7. listopadu 1940 a Goebbels se chystá na svůj velký flám. Ale ještě předtím má jednu neodkladnou záležitost. Týká se Kolovratského paláce. Před jehož hlavním vchodem nyní stojím. Sledují nekonečné proudy turistů. Vnímám ruch velkoměsta.
Ale tenkrát, ve 40. roce, byl před touto budovou klid. Všude kolem stály ozbrojené stráže. Přijížděl totiž Josef Goebbels. Pozuďme nyní, co o tom všem říká zpráva pražského gestapa. Ještě před odjezdem pana říšského ministra zpět do Berlína projevil pan ministr zájem o dva goblény, které prý viděl v budově Kolovratského paláce. Podle dostupných informací byly tyto koberce urychleně odvezeny do lůžkového vozu na Wilsonově nádraží a říšský ministr s nimi odjel do Berlína. Kde koberce nakonec skončily, jestli na říšském ministerstvu propagandy nebo někde jinde, se nepodařilo zjistit. O této, řekněme, odbočce v návštěvě Josefa Goebbelse v Praze se mezi historiky všeobecně ví, což potvrzuje i pan profesor Vladimír Nálevka. Nebyl ani první, ani poslední. Nacističtí providenti často vykrádali ty poklady pražských paláců. Je například známá kauza ministra zahraničí Ribbentropa, kterému se zalíbila série nádherných fámských goblénů, které byly umístěny v tehdejší centrále maltéských rytířů v Maltéském paláci na Maltéském náměstí, a nechal tyto vzácné goblény odvést do Berlína, do budovy svého ministerstva, a zřejmě při leteckých atacích a při vybombardování ministerské budovy tyto gobleny byly zničeny, nebo nikdy se už po nich nenašla po válce ani stopa. Hitlerův Famulus Goebbels si však nehodlal odvést do Berlína pouze nějaké dva vlámské gobleny. Měl ještě další plány. Jeho noční flám vyvrcholil na Malé Straně. Začal v pivnici u Glaubiců. Odtud se i se svým doprovodem přesunul do restaurace u Tomáše a končil ve Valštejnské hospodě. Pil prý jako o život. Pivo, červené víno a také nějaké šampaňské. Ve Valštejnské hospodě zorganizoval již vzpomínanou velkolepou party, které se zúčastnilo i 10 českých hereček. Zpráva gestapa ani informace zaslané odbojem vedení československého exilu do Londýna jejich jména neuvádí. Až na jednu výjimku. Citujme nyní ze zprávy československého odboje. Goebbels se během svého pobytu v Praze ostentativně odtahoval od zdejších sudeťáků, zejména od primátora Pfitznera. Byla z toho optimistická nálada okolo Háchy, kterému se prý povedlo přednést veškeré české požadavky. Avšak po odjezdu Goebbelse se rychle tato nálada rozptýlila, když Frank začal řádit jako dříve. Zajímavý detail z Goebbelsovy návštěvy. K ohlášenému rozloučení v den jeho odjezdu dne 7.11. nedošlo, poněvadž Goebbels místo do Alkronu, kde se měl rozloučit, šel se svými kamarády do Valštýnské hospody na Malé Straně, kde se vesele pilo s herečkami a podobně. Asi o půl druhé v noci odjel do Alkronu už opilý pro své věci, kde si ještě přihnul. A pak odjel na Wilsonovo nádraží do lůžkového vozu, kam ještě po třetí hodině raní museli mu donést několik lahví vína. Jediný pozitivní výsledek jeho zájezdu byl ten, že s ním do Berlína odjela narychlo Subreta Petrová. Novinám bylo zakázáno psát o tomto uměleckém úspěchu české zpěvačky. Šlo, jak později zjišťují, o tehdy slavnou Subretu Valiu Petrovou. Po jejich životních a uměleckých osudech pátrám v Pražském divadelním ústavu. Zachovaly se po ní pouhé dvě složky. Jinak po někdejší žačce slavné Marie Hübnerové a jinak také hvězdě vídeňské, košické, bratislavské či varšavské operetní scény zůstalo pouze několik fotografií a pár novinových výstřižků. Za války Valia Petrová působila ve velké operetě a později v hudebním divadle v Karlíně. Valiu Petrovou si pamatuje už jen velmi málo kolegů, až na výjimky, jakými jsou třeba někdejší filmový představitel Limonádového Joa Karel Fiala a také jeho žena, rovněž někdejší hvězda Karlína Věra Vlková. Karel Fiala vzpomíná. Já jsem se s ní vlastně seznámil poprvé na jevišti, kdy jsme hráli Orfea v Podsvětí. Já jsem od pana režiséra dostal roli Pluta a ona tam hrála roli Juna. Takže to bylo takový první seznámení na jevišti. Někdo tvrdí, že byla to žena jako k nakousnutí, ale já už jsem ji poznal prostě ve věku, kdy
byla spíš zakousnutí a byla taková menší, nějak moc hezká, ale říkám, všecko vyvážela tím, že byla nesmírně vtipná. Dokonce mám pocit, že mě měla ráda, když jsem přišel jako začátečník vlastně, tak mi dávala takový ty menší ponaučení, jako všechny ty subrety, že jo, Karličku, tohle musíte, anebo tohle musíte. Ona vlastně v 61. roce končila a já jsem tam v 61. roce nastupovala. Karla Fialu doplňuje Věra Vlková. A seděla jsem v šatně s Nelkou Gajerovou, že jo, celou tu moji dlouhou dobu v Karlíně. Nelka o ní vyprávěla, že v té Bratislavě, co se o ní povídalo, že to byla velká hvězda, jak ta opereta byla v Laufu. Takže dokonce, když skončila představení a nastoupila do Kočáru, tak již studáci vozili po celý Bratislavě, to jsem slyšela já. Ti, kteří Valiu Petrovou znali, se shodují v tom, že o své cestě s Goebbelsem do Berlína nikdy nehovořila. O velkém flámu v Valtinské hospodě nehovořily ani další herešky, které se tehdy tohoto mejdanu zúčastnily. Ostatně nebylo ani divu. Vždyť podobné příběhy mají, jak víme, historický přesah. Potvrzují to i hvězdy Karlínského divadla minulých let, Věra Vlková a Karel Fiala. Když třeba odsuzujou lidi, že v minulém režimu dělali to, to, to. To je prostě, herci jsou šatci králu a musí poslouchat. A co si budeme povídat? Herci jako takový nebo herečky žádní hrdinové nikdy nebyli. Tak ale ten pocit strachu, dovolit, no. Nejenže od zaměstnání, ale ještě od zavření, že prostě tam vždycky to sehrálo, ten nátlak obrovský sehrál roli. Těžko si dnes představit, jak subtilní Goebbels po takovém strašlivém flámu vypadal. A pil opravdu ze žilou nad tím, že nepotkal Lidu Bárovou? Kdo ví? A pak, proč vlastně Valia Petrová odjela tehdy lůžkovým vozem do Berlína? Byla přinucena? Jela snad dobrovolně? Co za tím vším vlastně bylo? Otázky a zase otázky. Valia Petrová nám už na ně ale neodpoví. Zemřela jako zasloužilá umělkyně v roce 1976. A ještě předtím, už jako stará paní, stihla natočit i několik filmových rolí. Například ve snímcích Nikdo nic neví, Pan Novák, Štěňata či Poslední růže od Kasanovy. Své tajemství si ale Valia Petrová odnesla navždy sebou.